Všechny postavy a události jsou vymyšlené. V pořadu padají sprostá slova, takže by se na něj neměl nikdo dívat. Šofér kamionu. Tak a dost! Už po třetí jsem vás načapala, jak tady po sobě stříkáte a už po druhé přitom máte hadice. Takže koukejte pohnout zadky a začněte už drhnout, jak jsem vám nařídila. Milí posluchači, dámy a pánové, zapalte svíce, otevřete láhev božolé, pohodlně se usaďte. Šofér kamionu. To vždycky jezdíte takhle? Dneska řídím prvně. Bezva. Fungujeme na 100%, aby zákazník opravdu byl spokojený. Tiše a hladce, jako obvykle. To jste mě kdysi naučil vy. Vzpomínám si na svou první jízdu autobusem do školy. Moc dobře. S takovou neskončíš dobře. Nebuď takový pesimista. Tak a z tohohle, jestli se vymutáme, tak jsme dobrý. Jedek. Moje geny mě neomlouvají. Borec. Leží tam v oboře, má nožky nahoře. Ježíš, jeď, ty debile. Ne, ty vole bábo. Ne. Nepochopíš. Doktoři tvrdí, že má šanci pade na pade. Bohužel jen asi 10%. Čekám na tebe, parchanten. Cyklista, tady už si pomalu jednoho malujeme. Ani vlevo a ani vpravo, tak nějak mezi. Když zůstaneme v téhle rechotině, jsme v lapáku za 5 minut. To je hloupý, s tímhle by se dalo jezdit na červenou. Podívej. To je sranda, co? Hele, kdybych měl srovnat BMW a Mercedes. Ne! Mercedes je pružnější, ale BMW je sportovnější. Řekl jsem ne! BMW bylo trochu nervoznější. Psst.
To je to nějaký Opel? To je taky německý. To jsme o stupeň klesli. Hele, brzdí. Co pak máte za problém? Hlavy dutý? Ale žádný hlavy dutý. Tak to musí být vážně náročná hra, když jsou tam všichni vymletý. Soutěží se ťukání na hlavy? Tamhle to je Lyle. Náš počítačový genius. Ale na motorce jede určitě poprvý. Žádná pravidla nejsou. Take a picture. To je co? Co tohle? Jmenuje se to Cadillac. Lovecká sezóna začne až za 3 dny. Co ten jelen na tvým autě? No, jsem v tom fakt nevině. On mi sám vběh, ale z rovinka předkladí. Kde? Někde na dálnici? Nice throw! Už zase řádí. Thank you.